Přijměte pozvání na cestu do jednoho z nejtemnějších a zároveň nejvýznamnějších období českých dějin. Psal se 8. listopad 1620 a na mírném návrší nedaleko Prahy stanula dvě vojska odhodlaná střetnout se v osudovém boji. Tento střet však nebyl jen obyčejnou bitvou mezi dvěma stranami. Šlo o konflikt ideálů, víry a budoucnosti. Jedno z těchto vojsk stálo na straně svobody, víry a naděje českých zemí. Druhé naopak reprezentovalo poslušnost, pořádek a centralizovanou moc pod pevnou rukou císaře. Přestože samotný střet trval pouhé 2 hodiny, jeho následky určily osudy našich zemí na následující 3 staletí. Vydejme se společně prozkoumat nejen historická fakta, ale také hlubší příběhy, emoce a důsledky, které tato tragická událost přinesla. České země byly po dlouhá staletí známy jako místo, kde měla náboženská svoboda hluboké kořeny. Tento duch svobody nebyl pouze formálním ustanovením, ale dlouholetou tradicí zakořeněnou v paměti národa.